jsme na konferenci CatForum u stánku společnosti 3DVisor. Máme tady přímo ředitele Tomáše Šokyho a já tady vidím tiskárnu, která nám není úplně neznámá. Je to Formod Formlabs, druhá generace. Je to tiskárna, která má na 3D Hubs jedno z nejvyšších ocenění za kvalitu. Jak to, že ji tady máte na stánku, když se u nás neprodává? Protože už se u nás prodává. Od včerejště jsme oficiálním distributorem Formlabs pro Česko, Slovensko a Maďarsko. A to je poprvé, kde v České republice lze oficiálně vidět tuto tiskárnu na veřejnosti. A proč jste přinesli na náš trh zrovna Form 2? Teď tady už máme stereolitografické tiskárny. Máme, nicméně věřím, že ta tiskárna je unikátní. Unikátní hlavně díky velikosti tiskové plochy, která je 14x14x14. Unikátní díky materiálovému portfoliu a hlavně unikátní díky uživatelské přívětivosti. To znamená, že ti, kteří znají SLA tisk, tak ví, jak je ten tisk ne-user friendly, a tady ta tiskárna jedna mezi tím, který opravdu funguje. A zeptám se, když jsme na konferenci pro konstruktéry, jak se může stereolitografická tiskárna hodit právě konstruktérům? Může se hodit díky extrémní přesnosti nebo příkladu detailů. To znamená, že pro konstruktéry, kteří chtějí přesné díly, kteří jako nemusí nebo nechtějí obrábět, kteří prostě do toho budou zapalovat, budou přesný, tak pro ně SLA technologie v daný chvíli nejlepší. Kolik bude stát tahle tiskárna? Tato tiskárna stojí 111 000 bez daně. Děkuji za rozhovor.